Môj barák zhořel na popele s všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měl problémy s policajtama, ale Eddie se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel beze stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Haló, Vito. Tady Henry. Nazdar. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. Hej, tady je. Ahoj. Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Clemente ho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2 500 dolarů. Pak dalších 1 000 dolarů za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je 7 500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinco koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? No jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 vtáců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 000. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co je ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser, zabíjí lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Fajn, Vito, pojedem tvým autem. Za kým to vlastně jdeme, Henry? Jmenuje se Bruno. Jediný chlap ve městě, který půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude, ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali. Znám tři další, kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, díky. Kdo je ten třetí? Ten už v tomhle biznisu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plný jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu zblízka samopalem. Tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý, nebo co? Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo? No do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá.
Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit? Jo, chlapi si od něj půjčujou už celou věčnost. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Jo, tak tady to je. Tak jo, chlapi, za mnou. A nechte mě mluvit. Tenhle chlápek se fakt vyzná. Nazdar, chlapi. Jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 tisíc ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč mi. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 tisíc. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam mi namít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru o 10 tisíc za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbývá s mečem. A budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasné? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Henry. No jasně, říkal jsem vám, že nám dá prachy, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Ty jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Jo, to je celkem přesný. Sakra, já tam nebyl od 45. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mi tenkrát napackovala, protože jsem koukal na zadek nějaký holce. A tě jí zeměle. A to ty, Joe, jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak špatný. V 41. roce. To beru zpátky, půjdeš rovnou do pekla. To jsi uvědomil až teď? Nebojte se, budu vám v oběma držet flek. Víš, už jsem o lichvázi jménem Bruno slyšel, musí to být ten samej. Jo, a co slyšel? No, znáš Kraba Mikyho, ne? Toho, co umývá hajzly v Karlově restauraci. No, má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prejdlužil hromadu peněz nějakýmu židovi ze sousportu. Chápeš, kam tím mířím? A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, Krab jede. Fajn, jsme skoro tam. Projeď branou na nádvoří. Oh!
Zaparkuj vedle toho nákladňáku. A teď pojďte za mnou. Hej, potřebujem něco od vašeho šéfa. Zdravím, pane Tomasino. Vítej, Henry. Zdravím, pane Vomku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 000 dolarů, fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. Fajn, chlapi. Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Dobrý den, pánové. Skurvená past. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině! Střílej, Vito! Lídej nám záda! Jdou další! Pěkný, ale furt jich je moc! Pojďte! Nechoďte kopnout, chlapi! Dobrá rána. Tak hurá na ně! Ten je můj! Kurva, líto, nehůjdu na to! Do toho, svině! Jo! Zasraná, Triso! Mně moc, kreste, nepřipadá!
Píchni mi trochu! Kde jsi? Tak jo, jdeme na to, Vito! Heli můj! Už jako je se! Tohle tě naučili v armádě? Jsem nejlepší! Nebo nás zabiješ všechny. Čeho se tak bojíš? Kurva, to bylo zasraně těsný. Ještě to neskončilo, jdou po nás. Kurva, ztrať se jim! Půjdu tě kryt! Jo, tak jo, jdeme! Sakra, žiješ? Jen skrávnu. Tady můj! Je konec! Tak tě trefím. Už se muset snažit víc. Se jim konečně ztratili. Dobrá práce, Vito. Co to kurva bylo, Henry? Nemám tušení. Někdo se musel o obchodu dozvědět. To rozhodně nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi zkoušeli vytrvat Číňani. Pochybuju. Hele, vidím to tak, že se nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starému skladišti v Hunters. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než tenhle. Půjde. Tak horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodáme? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama? Několik různých part. Copak, snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vidět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele. Nejlepší, v co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lochu. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně. No třeba... Ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem zdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na Sand Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem z toho Tady jsme. Nechte mě mluvit. Jsou to tvrdý chlapi, tak žádný blbý vtipy. Jasný, Joe? Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Do prdele. Zatracenej kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry, co se ti nelíbí? Na jednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. He gonna take it to a private eye. If that private eye can't see, he better not take the ring from me.
baby, I'll find the hair.